když paní Benešová tlačila na nejvyššího státního zástupce pana Zemana. Byly obrovské demonstrace, lidi vyšli do ulic, bylo to zásadní téma. A právě tehdy zazněl požadavek, že nejvyšší státní zástupce nemůže být odvolán, kdykoliv se vládě zlíbí, aniž by to bylo přezkoumatelné, aniž by to bylo ze zákonných důvodů a tak dále. A to je přesně ten slib, který jsme dali ve volbách, který jsme dali těm lidem na těch náměstích, že připravíme návrh, který omezí možnosti, za kterých může vláda odvolat nejvyššího státního zástupce. Nejvyššího státního zástupce bude moci vláda odvolat pouze, pokud vědomě poruší své povinnosti nebo zásadním způsobem ohrozí důvěru v řádnou práci státního zastupitelství. Současně budou zavedena funkční období, 7letá a současně, a to považuji taky za velmi dobré rozhodnutí vlády, bude stanoveno, že nejvyšší státní zástupce se vybírá z okruhu osob, které mají 10 let právní praxe aspoň, z toho 6 let na státním zastupitelství. Čili nebude hrozit to, co se tady třeba historicky dělo, že nějaká politická strana vybrala někoho úplně mimo státní zastupitelství, nějakou spřátelnou osobu a snažila se ji implantovat do státního zastupitelství, aby následně vykonávala tato osoba tlak na personální nominace a docházelo k politizaci vyšetřování státních zástupců.